Chcete změnit váš životní styl? Máme pro vás řešení. Sledujte s námi proměnu 6 různých žen a inspirujte se. Každý týden budeme zveřejňovat, jak si ženy vedou, doporučená cvičení i další praktické rady. Já jsem Sába, výživová poradkyně a společně s drogérií Teta budeme ženám pomáhat s proměnou životního stylu. Podaří se jim to? Sledujte na www.tetadrogerie.cz/proměny a zapojte se i vy.